Směrů o zdravé výživě je hodně. Jak se v nich mám vyznat a komu mám věřit? Pro ty, kdo právě chtějí začít, je to těžké v tom, že informací je dnes paradoxně příliš mnoho. A mnohé směry si navzájem protiřečí. Jeden výzkum tvrdí něco, co ten druhý zásadně vylučuje. Já sama jsem tu cestu hledala asi 20 let. Informací bylo naopak málo. Nebyl internet, bylo jen pár knih a nebyli žádní výživoví poradci. Šla jsem tedy na to metodou pokus omyl. Vyzkoušela jsem za ty roky snad všechno, včetně tukožroucké polévky, dělené stravy, syrové stravy, bílkovinové diety a tak dál a tak dál. Nic mi však nevyhovovalo. Zdraví ani váhu jsem do 32 let neměla v pořádku a bylo to ode zdi ke zdi. Když jsem si konečně všechny ty nastudované znalosti utřídila a pochopila, co jsou skutečné základy, šlo to ráz na ráz. Pak se najednou během pár týdnů až měsíců děly ty zázraky, kdy jsem se uzdravovala ze všeho, co mě do té doby trápilo, včetně nemocí, které jsem já sama považovala, díky diagnóze lékařům, za neléčitelné, geneticky dané. Někdo by mohl namítat, že to, co funguje pro mě, nemusí fungovat pro ostatní a do jisté míry má samozřejmě pravdu. Jsme každý originál a stravu si musíme upravit sobě na míru, svému věku, svému zdravotnímu stavu, svým chuťovým potřebám, tomu, jak zrovna žijeme, jak sportujeme a tak dál. Základní principy však platí pro všechny stejně. Máme lidské trávení a to je optimalizováno na určitý typ stravy. Velikost porcí, dochucení jídla, poměry jednotlivých živin, množství jídla za den a další proměnné, to už si každý doladí na míru podle toho, jak to zrovna on sám potřebuje. Naše zásady a doporučení jsou léta stejná a prověřená v praxi. Nejen našimi zkušenostmi nebo dnes už desítkami tisíc lidí, kteří se k nám přidali, ale také dlouhou historií. Jak jsme vysvětlovali ve videu o tom, z čeho naše principy vychází, tak my nejsme tvůrci těchto principů. Těmi je příroda sama. A inspiraci jsme si vzali jak od našich předků, tak od národů, které se stravují takto už celé generace nebo dokonce tisíce let. Samozřejmě respektujeme nejnovější poznatky ohledně výživy i měnící se kvalitu prostředí, ve kterém žijeme. Největší chybou je běhat od jednoho názoru ke druhému, když už se ptáte, ke komu se přidat, a od každého vyzkoušet něco a nic nedělat systematicky. Pak totiž nezjistíte nic a navíc ještě budete mít dojem, že nic nefunguje. Takže si vyberte svého lektora, kterému věříte, a metody, které vám dávají smysl, a neřešte, co si o tom myslí okolí nebo co zrovna píšou v časopise. Zkuste poctivě dodržovat několik měsíců uvedené rady a pak si sami vyhodnoťte, co to s vámi dělá a jak vám to sedí. Teprve až pak si udělejte poctivý názor. Pokud se nás ptáte, zda by pro vás bylo lepší dát se na nízkosacharidovou dietu, syrovou stravu, palivo či nějaký jiný výživový směr, tak nečekejte naše požehnání. My jsme si to všechno vyzkoušeli a natrvalo jsme zakotvili u toho, co sdílíme na jíme jinak. Vaše cesta však může být jiná. Třeba si potřebujete vyzkoušet něco jiného, zhodnotit si to a pak se teprve rozhodnout. Je to naprosto na vás. Řada lidí takovou zkušenost udělala, prošli si různými směry a nakonec se vrátili k jíme jinak. Často ve špatné kondici. Konec konců jejich zkušenosti se na stránkách jíme jinak můžete přečíst v příbězích. Pravdou je, že tyto zkušenosti jsou nepřenositelné. Takže komu máte věřit? Jedině sami sobě. Nejlepší je vyzkoušet si to na vlastní tělo. Do té doby je to všechno jen teorie, kterou může kdokoliv rozbit svými protiargumenty. Jakmile to na vlastní kůži zažijete, jaké to je cítit se dobře, mít energii, dobře spát, mít dobrou náladu a žít bez bolestí a nemocí, tak už vám nikdo nic nevymluví.